Vážení Baltičané, vážení Úvalané, dovolte mi, abych vás v těchto těžkých časech pozdravil. Již čtvrtý týden čelíme naprosto nebývalé hrozbě epidemie koronaviru, která zasáhla naše města, náš stát, naši Evropu. To, co se nám dříve zdálo naprosto nevídané, to, co jsme sledovali z obrazovek našich televizí někde v daleké Číně, je najednou kolem nás. Vláda na tuto situaci reagovala poměrně tvrdými a striktními opatřeními, které nás všechny omezují v běžném životě, v osobním životě, v podnikání, v pracovním životě. Omezují naše děti a studenty, kteří bohužel nemůžou chodit do školy. A vypadá to, že i nějakou dobu tato opatření budou pokračovat. Já jsem velmi rád, že doslova několik hodin po zavedení těchto opatření se v našem městě zvedla vlna solidarity, vlna aktivity a objevili se aktivní občané, kteří začali šít roušky, začali šít ochranné prostředky, tedy to, čeho se v prvních chvílích nedostávalo. V podstatě tím zabezpečili ochranu pro nás, pro všechny. A já bych chtěl velice poděkovat více jak 50 švadlenám tady v našem městě, které ušili více jak 5000 roušek, které jsme rozdali za pomocí městské policie těm potřebným. Ovšem nebyly to jenom tady tyto švadleny, byli to další občané, kteří ať už tedy zásobovali vojsko na hranicích s Rakouskem, anebo i já jsem byl svědkem, že oslovili městský úřad, abychom rozdělili respirátory nebo roušky nebo další ochranné prostředky, dezinfekci tam, kde to bylo potřeba. Ještě jednou velký dík za tuto solidaritu, ale i velký dík za to, že naši občané, myslím, Balti, celé České republiky jsou, dá se říci, příkladem pro ostatní evropské národy v dodržování tady těchto ochranných opatření a že chráníme sami sebe navzájem. Vážení občané, já bych vám chtěl popřát, abyste toto nelehké období přečkali pokud možno v pevném zdraví a abyste tuto dobu, kdy ještě nadále budou platit nějakou dobu tato velmi striktní opatření, překlenuli pokud možno v dobré náladě, bez nějaké větší újmy a snažili se tedy zachovat si dobrou náladu a optimismus.